Trek pohořím Fanes po cestě číslo 7 je poměrně náročný výstup a je třeba už na začátku zvážit své schopnosti. V případě, že si člověk moc nevěří, neměl by se do něj pouštět. To platí obzvlášť pro ty, kteří mají nepříjemný pocit z výšky a během výstupu by mohli zmatkovat. Tura začíná na horní stanici lanovky z Bádie. Cesta sice není značená jako jednosměrná, avšak opačný směr určitě nedoporučujeme. Začínáme tedy číslem 7 a po krátké chvíli se mírně stoupající cestou dostaneme k první části jistěné lany. Je třeba vzpomenout, že záludnost této cesty nespočívá v částech jištěných lany, ale v úsecích, kde sice nenabíráte výšku, ale postupujete po vrstevnici bez lan. V těchto místech vám žádná sedačka nepomůže, protože ji nemáte kam uchytit. V některých částech cesty je místo jen pro jednu nohu a člověk trpící závratěmi by se právě na těchto úsecích mohl lehce zablokovat. Sráz po pravé straně je opravdu strmý a jakékoliv sklouznutí by mohlo mít fatální následky. Opačná cesta směrem dolů je ještě náročnější a proto takovému turistovi nezbude nic jiného, než pokračovat dál. Přibližně v poslední třetině výstupu nahoru se dostaneme ke kovovým schůdkům slany. Odtud pokračujeme po poslední vrstevnici, až se dostaneme do průsmyku, kde se dáme doleva kolmo nahoru. Z tohoto místa je pěkný výhled na pohoří Puez a údolí s vesnicemi La Villa a Badia. Cesta nahoru je nenáročná a za chvíli se dostáváme na samý vrchol této túry. Cesta dolů pokračuje po obrovské plošině pohoří Puez, kde můžete potkat pasoucí se zvířata a občas objevit také velké trhliny plné sněhu nebo ledu. Na chvilku se dostanete do strmějšího úseku, který je třeba scházet opatrně, a pak se spojíte s cestou číslo 12 a údolím se stoupíte dolů. Při sestupu to může místy podkluzovat díky jemnému štěrku. Zhruba za 30 minut se dostáváme do doliny, kde se pomalu začínají objevovat zeleň a stromy. Potom už následuje jen příjemná cesta nazpět k lanovce a s ní návrat do Bádie.